Babylonská věž. Jeden z neuvěřitelných biblických příběhů. Tuto obrovskou věž, chrám, stavěli Babyloniané, aby dosahovala do nebe. Má to být největší lidský počin. Můžeme zhruba rekonstruovat její podobu, musela být ohromná. Bůh ale stavbu věže zastaví. Bůh se rozhodl udeřit dříve, než uděláme to, co jsme zamýšleli. Bůh vytvoří jazyky, aby lidstvo zmátl. Začali všichni mluvit různými jazyky a nerozuměli si. Mnoho vědců považuje Babylonskou věž za pouhý mýtus. Myslím, že ten příběh vůbec není o nějaké věži. Nebylo to napsáno jako historické dílo, ale jako vysvětlení, proč jsou věci právě tak, jak jsou. Ovšem jeden muž strávil celé roky hledáním důkazů existence Babylonské věže. Máme co dočinění s legendárním materiálem, zakládá se na historických skutečnostech, nebo jde o mýtus? Tvrdí, že zná místo, kde tato legendární stavba leží. Ve válkou poznamenané poušti v dnešním Iráku. V kontextu biblických příběhů jde o starověkou Mezopotámii. Věří, že je schopen dokázat náhlé zastavení prací na věži. Zajímavá věc je ta, že stavba nebyla dokončena. Byla ponechána na pospas písku, přesně jak to vypráví Bible. Pokud má pravdu, může to vysvětlit vzestup jedné z největších světových civilizací. Lidé se stěhují z místa na místo, migrují a mění společnost, do které přijdou. Může ale dokázat, že Babylonská věž je víc než mýtus? Egypt. Rodiště jedné z největších civilizací na světě. Starověký Egypt byla rozvinutá a prosperující země faraonů a králů, pyramid a hieroglyfů. Tato civilizace fascinovala v průběhu staletí celé generace lidí. Jedním z nich byl v 50. letech 20. století malý chlapec z Manchesteru, David Roll. Psal jsem si jména faraonů od první do poslední dynastie, když mi bylo 7 let. Psal jsem to v egyptštině a měl jsem tam i délku jejich panování a podobně. Bylo to trochu neobvyklé. Také jsem prosil mámu, aby mne vzala do Egypta, když mi bylo 9. Cesta do Egypta změní Rollovu fascinaci starověkou kulturou v obsesi. Cestuje po Nilu na palubě královské lodi. Za úsvitu loď kotví v blízkosti Abu Simbelu, dvou obrovských chrámů ve skále, a David Roll může sám navštívit toto úžasné místo. Mohl jsem jako 9letý kluk kráčet vstříc tomu nejsvětějšímu z posvátného. Cestu mi osvětlovalo vycházející slunce a stín toho malého kluka se táhl k nejsvětější svatyni v centru chrámu. To byl můj úvod do Egypta. Jak ale vyrůstal na starověké dějiny, pozapomněl. Stal se nejprve hudebníkem a potom úspěšným hudebním producentem.
Spolupracoval s nejvýznamnějšími skupinami 70. a 80. let. Jeho srdce ale stále patřilo starověku. V 35 letech opouští hudební biznis a začíná akademická studia starověkých dějin. Studoval jsem na University College v Londýně u těch nejlepších profesorů egyptologie a starověkých dějin. Byla to fantastická doba, skvělá zkušenost, ale nejlepší bylo, že jsem se tam naučil řemeslo. Mohl jsem pak tyto znalosti, zkušenosti a metodologii aplikovat na své vlastní myšlenky. Rol v tomto akademickém prostředí uspěl. Zabývá se luštěním záhad. Rád řeším problémy, vyhledávám anomálie a snažím se je vysvětlit. Je mnoho období egyptských dějin, kde není jasná datace panovníků. Rol vytvořil teorii, která reviduje chronologii starověkých dynastií Egypta o stovky let. Jeho teorie zaujaly vydavatele. Rolův čerstvý pohled na starověkou historii mu přinesl ocenění v podobě mezinárodních bestsellerů v mnoha jazycích. Pochopil jsem, jak věci fungují, jak správně bádat. Díky tomu jsem se stal tím Davidem Rolem, historikem, spisovatelem, televizním popularizátorem. Rol si za své odvážné pohledy na starověké dějiny vysloužil celosvětový respekt. Jeho neochvějná touha řešit historické hádanky ho dovedla ještě hlouběji do historie. Až k úvodním kapitolám první knihy Bible, knihy Genesis. Vrátit se v čase až do knihy Genesis a podívat se na tento nejstarší materiál bylo pochopitelné, ale trochu zvláštní, když jste v té době nemáte co dočinění s tradiční historií, ale s legendami. Toho ale nezastaví. Je to naopak výzva, které neodolá. Mnohé příběhy z knihy Genesis se odehrávají ve staré Mezopotámii, úrodné zemi mezi Eufratem a Tigridem. Dnes jde o území Iráku, Sýrie a Turecka. Ovšem ve starověku byla Mezopotámie kolébkou civilizace s historií starší než 3,5 tisíce let před Kristem. Podle Bible právě zde ležela zahrada Edenu, žil zde Kain a Abel a Noe. Odehrál se zde také příběh, který chce Rol rozluštit. Příběh babylonské věže. Babylon, první velkoměsto na světě. V jeho centru budují neuvěřitelnou stavbu. Biblický text, který najdeme v knize Genesis, mluví o tom, že vládcové začali stavět věž, která měla sahat do nebes. Podle Bible jde o jeden z mála případů, kdy se lidstvo sjednotilo. Jednají jako jeden muž a mluví jedním jazykem. Záměr lidí vybudovat město a věž nevypadá nijak špatně. Spolupráce ale postaví lidstvo proti nebesům. Proto se Bůh začne o dění zajímat. Sestoupí dolů na zem, aby viděl, co budují. Jediný Bůh to považoval za špatné a nechtěl, aby se lidé dostali nahoru a mohli nahlížet do božích věcí.
Bůh lidstvu nedůvěřuje. Má podezření, že nejde o dobrou věc, vzhledem k lidským povahovým vadám a tendencím ke zlému, o kterých čteme v prvních kapitolách Bible. Vypadá to, že Bůh měl podezření, že to bude i případ babylonské věže. Bůh jedná rychle a zmate lidské jazyky. Rozhodl se uvrhnout na ně babylonskou kletbu. Budou všichni mluvit různými jazyky a nebudou si navzájem rozumět. Lidé se z Babylonu rozprchnou do celého světa. Harmonie je zničena a babylonská věž opuštěna. Je to klasický případ preventivní akce. Bůh se rozhodl udeřit dříve, než uděláme to, co jsme zamýšleli. Rola zajímá, zda je možné najít důkazy existence této stavby. Jedním aspektem příběhu o Babylonu je ona stavba, tedy něco, co mohou najít archeologové. Naproti tomu jiné biblické příběhy, jako o Adamovi a Evě nebo o zabití Abela Kainem, není možné archeologicky nijak doložit. Něco jako věž, chrámovou věž, to najít můžete. Rol si získal slávu rozluštěním egyptských záhad. Dokáže teď objasnit jedno z nejstarších biblických tajemství. Objevit místo, kde leží babylonská věž. Ale Rol ví, že najít přesvědčivé důkazy bude složité. Když se vracíme do knihy Genesis, dostáváme se tak do hlubin času až do prehistorického období. Většina biblických učenců by Rolovi doporučila vzdát to. Říkají, že v knize Genesis nemůže žádné důkazy najít, jsou to jenom příběhy. Biblické příběhy babylonské věže a další z prvních kapitol knihy Genesis bývají obvykle chápány jako vysvětlení, proč je svět právě takový, jaký je. V tomto případě vysvětlení toho, proč lidé mluví různými jazyky. Je to proto, že Bůh při stavbě babylonské věže jazyky zmátl. Rol ale nezdílí skepsy biblických učenců. Myslím, že k biblickému textu je třeba přistupovat jako k jiným starověkým textům. Víme, že je fiktivní v tom smyslu, že je hodně dramatizován, že nejde o fakta. Tak je tomu u všech starověkých textů. Proč tedy přistupovat k Bibli jinak, než k jiným starým textům? Rol tedy začíná své hledání babylonské věže. Pátrá v biblickém textu po jakékoliv stopě. Kdy byla postavena, kde a kým? Přesná datace příběhů z knihy Genesis je neznámá. Má se za to, že jde o třetí a čtvrté tisíciletí před Kristem mezi lety 2000 a 4000. To je období úsvitu starověkého Egypta. Tehdy ale také vznikla úplně první městská civilizace světa, starověká Mezopotámie. Bude to domov Sumerů a Asyrské a Babylonské říše. Pokud babylonská věž existuje, musí být někde tady.
Rol má jen hrubou představu, kde a kdy mohla babylonská věž vzniknout. Na upřesnění potřebuje další informace. Z biblického textu o věži už toho víc nezjistí. Hledá tedy v předchozí kapitole zvané Rozčlenění lidstva. Uvádějí se zde potomci třech synů Noého. Bible říká, že lidstvo vzešlo z těchto třech mužů, že z nich pocházejí předkové všech národů. Tedy ten příběh vypráví, že se ti lidé narodili bez nějakých detailů. V této kapitole Rol s překvapením nalezl zmínku o Babylonu. Založení tohoto města je připisováno osobě jménem Nimrod. Jako potomek Noého musel žít někdy ve třetím tisíciletí před Kristem. Dostáváme se k velmi zajímavé biblické postavě, kterou je král Nimrod. Objevuje se asi jednu generaci po potopě. V Bibli není svěží nijak spojován. Dozvídáme se, že to byl mocný lovec před Bohem. Nimrod je v Bibli nazýván prvním vládcem na zemi. To znamená, že to byl významný král. To Rola zaujalo. Nimrod je uváděn jako základem Babylonu, ale ne jako stavitel věže. Mohl být rovněž jejím tvůrcem? Rol o něm hledá další informace, ale Bible toho už moc nenabízí. Nimrod byl syn Kúše. Je popisován jako velký lovec a hrdina a to je všechno, co nám text říká. Záhy z textu zmizí a už se o něm nedočteme. Kdo to tedy byl? Jeruzalém, svatá země. Neví se, kdy byl příběh o babylonské věži poprvé zapsán. Většina odborníků uvádí, že někdy v prvním tisíciletí před Kristem mezi roky 500 a 1000. Rol ale zjišťuje, že o mnoho století později byl ten příběh zaznamenán znovu. Okolo roku 94 našeho letopočtu jeden židovský historik sepsal židovské starožitnosti. Židovské starožitnosti napsal židovský historik Josefus. Chtěl Římanům vysvětlit, proč jsou Židé takoví, jací jsou. Rol zjišťuje, že Josefus čerpal při své práci ještě z jiných starověkých pramenů. Stejně jako Bible ani Josefus neuvádí, kde Babylon byl. Ovšem spojuje Nimroda přímo se stavbou babylonské věže. Josefus říká, že Nimrod byl král, který postavil babylonskou věž. Takže tu je spojení mezi Nimrodem a věží. A Josefus uvádí, že věž postavil jako jakýsi úkryt v případě, že by Bůh seslal na lidstvo další potopu. Takže lidé by vyšli na vrchol věže a zachránili by se. Konečně má Rol spojení mezi biblickou postavou a babylonskou věží. Možná Nimrod babylonskou věž skutečně postavil. Ovšem, jen pokud byl skutečným králem Mezopotámie z masa a kostí. V centru Oxfordu, mezi kaplemi a kolejemi, leží Ashmoleovo muzeum. Uvnitř najdeme historické oddělení schraňující četné poklady starověku, včetně těch z jižní Mezopotámie, zvané Sumer.
Róla zaujal hliněný hranol, vysoký asi 20 cm, datovaný do roku 1800 před Kristem. Po stranách jsou starověké mezopotámské texty, psané klínovým písmem. Jde o sumerský královský seznam, který uvádí všechny panovníky Sumeru, první civilizace starověké Mezopotámie. Když se vracíme do nejstaršího období sumerských dějin, je logické studovat královský seznam, protože uvádí všechny sumerské krále. Takže můžeme hledat i krále Nimroda z Bible. Měl by na tom seznamu být. Rol ale ví, že musí s těmito informacemi pracovat opatrně. Sumerský královský seznam popisuje skutečnost, která nikdy neexistovala. Jak si jednotlivé dynastie předávaly téměř přátelsky vládu, z jiných textů víme, že to tak nebylo. Rol pečlivě zkoumá královský seznam. O králi Nimrodovi nenachází žádné zmínky. Ale objevuje jméno jiného krále ze 3. tisíciletí před Kristem. Máme tu jednu velmi zajímavou postavu. Podle sumerské tradice přišel jednu generaci po potopě. Jmenuje se Enmerkar. Královský seznam uvádí, že Enmerkar vládl několik stovek let, někdy po roce 2700 před Kristem. A uvádí dále, že založil město Uruk, a ne Babylon. Rol zjišťuje, že Enmerkara zmiňují i další starověké texty. Enmerkar je postava z babylonských mýtů a legend, o kterém víme z mnoha různých příběhů. Je popisován jako jeden z králů Mezopotámie. Pro Róla je to král na správném místě a ve správný čas, ovšem se špatným jménem. Může být mezi Nimrodem a Enmerkarem spojitost? To je tajemství, které chce Rol rozluštit. Je možné, že Enmerkar a Nimrod je jedna osoba? Začíná rozkládat jméno Enmerkar. Poslední tři písmena kar označují v sumerštině lovce. Takže tu máme lovce Enmera. Takže by to mohl být ten mocný lovec Nimrod. To Róla zaujalo. Dvě jména, jedno z Bible, jedno ze Sumeru. Oba králové, oba lovci. Oba vládli mezi roky 3000 a 2500 před Kristem. Mohl lovec Enmer postavit babylonskou věž? Tora, hebrejská Bible. Podobné svitky psané ve staré hebrejštině se používají v synagogách po celém světě. A Rol věří, že hebrejské texty mu pomohou tajemství babylonské věže rozluštit. Starý hebrejský text je zvláštní. Zapsány jsou jen souhlásky. Stará hebrejština, stejně jako ta moderní, je typ písma, který běžně neužívá samohlásky. Někdy to může způsobovat interpretační problémy, ale většinou je to jasné. Když porozumí způsobu psaní jmen, uvědomí si možnost historické chyby. Když se ve staré hebrejštině napíší jména lovec Enmer a Nimrod, může mezi nimi být spojitost.
Rol promýšlí svou teorii, než je zveřejní. Když odstraníme samohlásky, dostaneme NMR, mocný lovec. To samé udělal Rol se jménem Nimrod. Perfektně se to shoduje. Téměř. Jedno písmeno brání Rolovi ve spojení Nimroda a lovce Enmera. Nimrod má o souhlásku víc. Jediný rozdíl je v tom, že na konci není D jako u jména Nimrod. Možná to vypadá jako detail, ale jedno písmeno může změnit smysl slova. Rol musí bádat dál. V původní hebrejštině je Bible plná slovních říček. V Nimrodově případě může ono D změnit jméno na sloveso vzbouřit se. Jméno Nimrod mohlo být chápáno jako slovesná forma znamenající máme se vzbouřit nebo vzbouříme se. Proto by zde každý starověký židovský čtenář v příběhu o Nimrodovi očekával nějakou vzpouru. Proto Rol věří, že Nimrod nemusí být skutečné jméno, ale slovní hříčka. Nimrod a Enmer byli jedna a ta samá osoba. Víme, že Nimrod se postavil proti Bohu kvůli potopě a postavil věž. Proto vzal pisatel Enmerovo jméno, tedy NMR, přidal D a vznikl Nimrod. Vzbouříme se. Takže tu máme mocného lovce Nimroda z Bible a lovce Enmera v sumerském textu. Myslím, že je to jeden člověk. Od dětství zasvětil David Rol svůj život pochopení starověkého světa. Věří, že teď konečně našel mýtického stavitele babylonské věže. Teď už jen musí najít samotnou věž. Babylon. Starověké město zázraků a krás. Poprvé se objevuje okolo roku 2000 před Kristem. Ve svém vrcholném období mezi lety 1500 a 500 před Kristem je domovem jednoho z největších divů starověkého světa. Visutých zahrad. Babylon je kypící starověké velkoměsto. Je líčen jako obrovská mezinárodní metropole, něco jako Londýn nebo New York. Je to mezinárodní centrum světa. Pro většinu historiků starověku je Babylon slibné místo pro babylonskou věž. Název je shodný a jak Rol zjistil, nacházela se zde jedna velmi zajímavá budova. Obrovská starověká chrámová věž neboli zikurat. V Babylonu najdeme pozůstatky nejvyšší známé stavby, pokud jde o starověké zikuraty. Mnozí odborníci se shodují v tom, že tento typ stavby je totožný s babylonskou věží. Máme různé popisy té stavby z různých mezopotámských textů. Můžeme z nich zhruba rekonstruovat její podobu. 7 pater, výška asi 91 metrů. Mnozí učenci věří, že tuto babylonskou věž použili pisatelé knihy Genesis k vlastním účelům. V 6. století před Kristem byli židovští písaři drženi v zajetí v Babylonu a městský zikurat je inspiroval k příběhu o původu jazyků. Rol
Roll ale odmítá na tento výklad přistoupit. Nemyslí si, že babylonská věž mohla stát v Babylonu. Roll věří, že věž postavil Enmerkar, který ale královal nejméně 1000 let před Babylonem. Babylon je mnohem mladší o 1000 let. Takže když hledáme první chrámovou věž na zemi, první zikurat, nemůžeme hledat v Babylonu, který je mladší. Takže když babylonská věž nestála v Babylonu, kde tedy mohla stát? Roll uvažuje, zda biblický text nemohl zaměnit dva podobně znějící názvy. Města měla jména ve třech jazycích, takže to bylo velmi matoucí, mohlo být jméno Babylon v řečtině, potom tu byly semické jazyky, severní Mezopotámie, což byl jazyk Bible, a potom je tu třetí vrstva, sumerská, to byl úplně jiný jazyk. Sumerské označení pro Babylon bylo Nunki. V sumerštině znamená Nunki mocné město. Místní jména bývala často v sumerštině a mnohdy obsahovala charakteristiku daného místa. Nun znamená mocný, ki je prostě místo. Nejdůležitějším místem Babylonie byl Babylon, proto to tak je. Roll ale zjišťuje, že existovalo ještě další mocné město, rovněž zvané Nunki. Takže máme dvě místa se stejným jménem Nunki na severu a Nunki na jihu. Nunki na jihu Mezopotámie bylo o 1000 let starší než Babylon. A bylo známé pod jiným jménem. Eridu. Babylonská věž možná nestála v Babylonu, ale v Eridu. Roll zkoumá všechny záznamy o starověkém městě Eridu. Stejně jako biblický Babylon, i toto město bývalo označováno jako první město. Podle sumerských textů bylo prvním městem Eridu. Právě zde se stoupili králové na zem. Takže je mnohem starší než Babylon. Takže to muselo být důležité místo, kde se lidé usadili již v dávných dobách. Předtím lidé žili jenom ve vesnicích a zabývali se zemědělstvím. Tady v Eridu začala městská civilizace. Zde se to stalo. Pro Rolla je Eridu tím nejlepším místem pro babylonskou věž. Proč ale není známá jako eridská věž? Roll si myslí, že biblický text zaměnil dvě města Nunki. Když byl text o 2000 let později sepisován, existovalo novější mocné město Babylon. Došlo nejspíš k tomu, že biblický pisatel, který skládal knihu Genesis, předpokládal, že Nunki z textu, se kterým při psaní biblické knihy pracoval, je Babylon a ne ono starší město na jihu u Perského zálivu. Tak vznikla babylonská věž. Roll je přesvědčen, že všechny důkazy svědčí o tom, že babylonská věž stála v Eridu. Teď už potřebuje najít jen doklady existence samotné věže. V průběhu 20. století probíhalo v Mezopotámii množství archeologických vykopávek.
Měli za cíl vytěžit maximum ze starověkých trosek v tomto regionu. Během vykopávek nalezl jeden irácký vědec pozůstatky zikuratu neboli věžového chrámu. Arol zjišťuje, že existoval v době krále Enmerkara. Je rozhodně obrovský. Patří k největším chrámům, které z té doby známe. V té oblasti zřejmě bylo více chrámů, včetně onoho objeveného objektu. Rol doufá, že se jedná o pozůstatky babylonské věže. Je tu ovšem problém. Bible jasně říká, že babylonskou věž opustili, když Bůh zmátl jazyky. U tohoto chrámu ale žádné takové stopy nenajdeme. Když se pokoušíme ztotožnit tuto stavbu s babylonskou věží, jeden z problémů, na které narazíme, je délka užívání stavby. Podle mého názoru byl ten chrám opuštěn postupně. A vypadá to, že šlo o hotovou stavbu a ne rozestavěnou. Rol je frustrovaný. Chrám z Eridu přesně odpovídá babylonské věži až na to, že nebyl opuštěn. Rol znovu studuje zprávy z vykopávek. Nachází v nich něco zajímavého. Za prvním chrámem je plošina. Rolovi to připomíná první vrstvu nebo základnu mnohem větší stavby. Takové jsou zikuraty. Je to stupňovitý chrám rostoucí vzhůru se schodištěm vedoucím k božímu domu na vrcholu té umělé hory. Byl to první velký věžový chrám v tom regionu. Zajímavá věc je, že ta stavba nebyla dokončena. Byla ponechána na pospas písku. Přesně jak to vypráví Bible, tento chrám rovněž nebyl dokončen. Rol je přesvědčen, že plošina z Eridu může být pozůstatkem legendární babylonské věže. Je nesmírně uspokojivé vidět věci takto do sebe zapadat, jak jednotlivá fakta vytváří systém a jak spolu navzájem souvisejí a navazují na sebe. A když dostanete takový logický systém, uvědomíte si, že vaše hypotézy fungují. A to je na tomto úžasné. Rol věří, že plošina z Eridu je babylonská věž. Nemá ale jistotu, dokud nevysvětlí vyvrcholení onoho biblického příběhu. Zmatení jazyků a rozptýlení lidstva. Socha svobody. První věc, kterou uviděli miliony přistěhovalců do Ameriky ve 20. století. Právě přistěhovalci pomohli proměnit Ameriku v supervelmoc dneška. Za sochou se klane silueta Manhattanu s jeho mrakodrapy. Jsou to moderní verze věží k nebesům. Rol si uvědomil, že migrace a imigrace byla běžná před tisíci lety stejně jako dnes. Lidé se stěhují z místa na místo, migrují a mění společnost, do které přijdou. Například lidé, kteří přišli do Ameriky, přepluli Atlantik a přinesli sebou nové myšlenky. Stejně tomu bylo ve starověkém světě. Rol uvažuje, zda zmatení jazyků nemohlo být způsobeno imigrací. Dostáváme se k otázce rozptýlení národů po opuštění stavby věže.
Zmatení jazyků mohlo být způsobeno příchodem různých jazykových skupin do regionu, různých etnických skupin. Rohl věří, že imigranty přitáhla do regionu jeho prosperita. Takže tu máme různé jazyky. Úplně zmatení lidé. Mluví různými jazyky a navzájem si nerozumí. Jak ale zmatení jazyků mohlo způsobit rozptýlení lidstva? Rohl věří, že umí vysvětlit i to. Možná patřili ti imigranti k agresivní rase. Možná byli primitivnější a bojechtivější než domácí obyvatelstvo. A tato srážka civilizací, jazyků, lidí iniciovala touhu po stěhování. Pro Rohla je to zatím jen teorie. Pokud tomu tak skutečně bylo, kam odešli lidé z Mezopotámie? Tisíce kilometrů od Mezopotámie leží jeden z egyptských klenotů – Arabská poušť. Pro Davida Rohla to je jedna z největších pokladnic Egypta. Kamenná galerie z doby prvních dynastií. Prováděl jsem v Arabské poušti spolu s dalšími odborníky mnoho výzkumů. Zaznamenávali jsme všechny kresby, které jsme mezi údolím Nilu a Rudým mořem našli. Během jedné z expedic učiní Rohl fascinující objev. Našli jsme tisíce a tisíce skalních kreseb. Úžasné byly stovky kreseb lodí se zvednutou přídí a zádí. Kresby lodí jsou pro Rohla hádankou. Normálně by je člověk hledal někde u řeky, jezera nebo moře. Tady jsou ale daleko od nejbližší vody. Kresby lodí Rohlovi znovu připomněly babylonské uprchlíky. Stále jsem nemohl přijít na to, co dělají lodě v poušti mezi Nilem a Rudým mořem. Jsou to lodě těch, kteří přešli od Rudého moře k Nilu a usadili se tam? Myšlenka, že by starověký Egypt založili cizinci z Mezopotámie, zní divně. Rohl si ale vzpomíná na svá dřívější studia egyptologie. Jedna z největších záhad byla, že egyptská civilizace se zdála vzniknout z ničeho. V té době se Egypt teprve rozvíjel. Byla tam společnost, řád, král nebo nějaký náčelník, ale sofistikovaná civilizace faraonů ještě neexistovala. Podle některých egyptologů mohli faraonové být cizinci. Existuje teorie, že přišli lidé z ciziny a stali se faraony. Pokud ale stavitelé Babylonu emigrovali, proč do Egypta? Rohl věří, že kvůli stabilitě životního prostředí na Nilu. Kdybyste byli obchodníci z Mezopotámie, přišli byste do Egypta a uviděli tu životodárnou řeku, která přináší v pravý čas zúrodňující povodně. Určitě byste tu chtěli žít. Já bych se tedy nechtěl vrátit zpátky do toho prachu. Chtěl bych žít tady, kde všechno funguje. Přestěhoval bych se sem a zůstal tady. A protože mám pokročilé technologie, brzy budu těm lidem vládnout. Rohl má za to, že unikátnost egyptské civilizace je vysvětlitelná jedině setkáním dvou kultur. A podle něho skvěle souhlasí datace Enmerkarova panování a erického zikuratu se vznikem první egyptské dynastie.
Ta nová kultura byla africká, ale měla některé cizí prvky. A byla to právě tato směs, která dala vzniknout unikátní civilizaci faraonů. Nevidím problém v tom, že by egyptská civilizace vznikla jako manželství dvou skupin lidí, Afričanů a lidí z Mezopotámie. Podle mě je to úžasné. Rol ale dobře ví, že je to kontroverzní teorie. Aby byla přijata, musí najít důkazy příchodu lidí z Mezopotámie do Egypta. Je možné najít mnoho mezopotámských stop v Egyptě. Důkazy přítomnosti těchto lidí jsou zřejmé. Naopak ale nejsou důkazy o Egypťanech v Mezopotámii. Ten pohyb byl jasně jednosměrný. V té době je jasný civilizační pokrok Egypta. Z ničeho nic se objevily stavby z cihel, které tam předtím nebyly. Lazurit pochází z Afghánistánu. Proč se najednou v té době objevil v Egyptě? Protože ho tam prodávali mezopotámští obchodníci. Nikdo nemůže popřít existenci kontaktů mezi Egyptem a Mezopotámií. Jak tyto kontakty ovlivnily vznik státu faraonů, je další otázka. Ovšem, tato otázka musí být položena. Rol je spokojen, že migrace do Egypta podporuje jeho teorii o babylonské věži. Také ví, že v dějinách starověku bývá někdy těžké najít důkazy. Některé jeho závěry vycházejí z odvážných kombinací. Díky tomu s jeho metodami mnoho akademiků nesouhlasí. Na jednu stranu jsem vděčný za existenci lidí, které tyto věci zajímají. A v tomto smyslu si myslím, že dělá skvělou službu těm, kteří se snaží pochopit svět starověku. Na druhou stranu tuto oblast bádání nereprezentuje vždy racionálně. Mám tím na mysli některé logické nesrovnalosti v jeho teoriích. Je to výzva, když budujete teorie na základě množství jiných teorií. Připomíná to dům z karet. Pokud chcete obstát při kritickém hodnocení, musíte kvalitně doložit každý malý krůček vaší argumentace. Ale Rol takové reakce při zveřejňování svých objevů očekává. Nejlepší způsob, jak se vypořádat s kritikou, je jít prostě dál. Publikujete svou teorii, je zveřejněna a vám nezbývá, než nechat ostatní diskutovat o ní a dát jim čas se s ní srovnat. A také proti ní vystupovat a přinášet důkazy, které ji popírají. Od dětství byl David Rol zaujat egyptologií. Je znám svým přehodnocením egyptské chronologie. Teď tvrdí, že našel legendární babylonskou věž. Identifikoval krále, který ji stavěl, a našel místo, kde leží. Poskládal důkazy z Bible, starověké Mezopotámie a Egypta a lokalizoval ji do Eridu, v jižním Iráku. Jeden jediný izolovaný výzkum neznamená nic. Je třeba chápat věci v širších souvislostech. Snažíte se všechny ty věci spojovat dohromady a vytvořit hypotézu, která vypadá věrohodně. Když to pak začne dávat smysl, můžete být se svou prací spokojeni. And that's when you can start to feel satisfied with your work. České znění pro SDI Media vyrobilo studio Fontana v roce 2015.